Krásný večer, milí Belezimové, dobrý den. Tak toto je oficiální začátek, my už jsme se trošičku pozdravili, ale ještě jednou dobrý den a hlavně dobrý den všem dětem a všem prvňáčkům, protože tato akce, kdy se rozsvítí vánoční stromeček, je věnována především prvňáčkům a především dětem. Tak máme tady už některé ty prvňáčky, jsou tady? Tak jsou tady děti? A máte zvonečky nebo rolničky? Tak všichni zazvoníme, pojďte. No už vás nejenom vidím, ale už vás i slyším. Neděle nám oficiálně začala. A děti, co nás teda teď ještě čeká?
No rozsvítit ten náš krásný vánoční stromeček. My už jsme si tady trénovali to počítání. Od jedničky do desítky nám to šlo úplně krásně. Tak zkusíme, jestli se nám ten stromeček rozsvítí. Jste na to připravené všichni? Připraveny všichni, všechny děti? Tak dobře, tak začneme tak jako potichu. Aby jsme ho úplně nezaplašili a budeme zesilovat, jo? Tak od jedničky. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset! Stromečku, rozsvít se! A nic. Moje krásný ten náš stromeček. Tak